Zdravím lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Farming Simulator 22 Stričku Fotkaz. Dnes jsem si teda vzal zakázku, ale dalo k tomu úplně logické stroje, tak jsem se rozhodl to udělat trošičku po své. To konec konců za chvilku zjistíte. Výjimečně jedeme do obchodu traktorem. To je věc, co zjistíte potom taky proč. No, se ukáže časem. Jo, protože takhle se vrátím zpátky k té misi, nebo k té zakázce, co jsem vzal. Takže to tam dalo úplně nelogický traktor. Jo, je to vlastně tady to, že dělání siláže, ale dalo to nelogický traktor, prostě přední sekačku na to nezapnete. Jo, přijde mi prostě úplně zbytečně velký na tady ty práce a tak podobně, tak jako ten traktor využijem, co tam k tomu je. Je ten velký klas ze hry. Ale na sečení a řádkování použijem něco jiného. Jo, tady už vidíte, mám lehce připravený a ještě takhle tolik vidět. Já jsem ani nesvítil, výborný. A na sečení jsem si pronajal tuto krásku. Jinak za kamerou jsem dokultivoval ty svoje pole. Chtěj povápnit, to je taky důvod, proč jsme tady traktorem. Koupíme nějaký rozhazovač. Ale zatím jdem na tu zakázku. Právě rozhodl jsem se to dělat tímhle, aby to bylo taky trošku něčím jiný. Jinak vlastně, když si to vemete, tak jo, nevím, proč to třeba k tím si dalo i obracák, když prostě děláme siláž z trávy, ne ze sena. Je ovíječka, že jo, balikovač. I toho klása, toho seriona mi to dalo. Jo, ale bohužel jako bez přední hydrauliky, takže k tomu prostě sekačku nedáte. Tak, všechno, co vlastně nepoužiju, tak jsem tady strčil dozadu. Schval. To tu není. Mám tady balikováč, ovíječku, sběrák. Tu ovíječku bych chtěl možná zkusit svým zatorem. Ještě uvidím. Není ta krása, tohle to je. Pojedeme na tu louku, začnu to sekat a uvidíme, co v dnešní díle uděláme. Já samozřejmě zbytek té zakázky asi udělám zase prostřihama. Jo. Joj, co se stalo? Co jsem škobrtnul. On je tady plot. Aha. Tak jsem tady zboural pražákový sloupek. Dobře. Vůbec nebyl vidět v té trávě, no. No, dobrá. Máme, nic nejde. Ještě aby, jo, když mám úplný provoz. Tahle je ta louka. Jsem na to zvědavý, jak si tohle s tím poradí. No, dívej tady do pokraji. Přáhnem. Dělat.
Spíš bych asi měl začít. Odsaď asi. Ono to takhle rovnou i řádkuje, no. Uvidíme, jestli ty řádky budem. Ještě jako by stahovat dva věrem, nebo... se necháme překvapit, ještě tohle ještě promyslím. Ale asi bych mohl vzít dva věrem, se jako tím Xerionem taky trošku slezám. Máme teda dali na tu misi. Dáme dvě ty souvratě. A budeme jezdit asi nahoru dolů. Ej, možná je to nesmysl, ale... Ale co? Je to jenom hra. Já mám pak teda v dalším kroku, jako bych chtěl povátnit to pole, ne? Kde je, kolíčka. A pozbírat teda samozřejmě ty kameny. Tady uděláme trochu prací a na konci dílu uděláme malý nákup vybavení. To mi tak připomíná, já jsem měl ten traktor zvyčelený a... No, ještě se to nevrátíme. Nebo první koupím jenom to rozmetadlo a my máme peněz, tohle zakázku ještě udělám. První koupíme to rozmetadlo jenom. Vrátíme naší 1203. No, jenom já říkám, zbytek týhle mi se prostě udělám za kamerou. Jo, je to prostě... Pořád dokola to samé, takhle zase na jedný misi prostě točit x dílů, taky asi nemá smysl. Tady máme záběr zevnitř, to hezky vypadá. To docela kupál. Takže to majáky už. Světla na pole, tak mi taky nepotřebujeme. No, to ještě bude práce, tak jdem to. To udělat ty baliky, pozbírat to, no, se to nechá. Ono se to nechá. Ještě.
Já doufám, že aspoň ten můj traktor bude stačit na tu ovíječku. Strašně super, je, strašně dobře se mi s tím dělá, strašně se mi to líbí. Ale to je zase hudba budoucnosti. Tečku. Tak, párkrát to ještě sjedem a je nahoře si dáme ještě dvě souvratě a jdeme se tam nahoru dolů. A to už si dodělám za kamerou. Horší je, že se tam neobjevují žádné další mise, no. Tak nevím, co s tím. Potom ho prostě přečkat do dalšího dne, ho posunem čas. Necháme se překvapit, co s tím. Jak se s tím vymyslíme. Jo, dávat se sem od mise taky zrovna moc nechci. Sousedové pojízdí na kukuřici, tak kukuřici, co to kecám, slunečnici. Jo, kukuřici o slunečnice, já jsem taky. Čase bych chtěl rozjet ještě tu výrobu chleba, ale s tím bych si koupil a prasát. Takže nějaký pěkný výběh módovej a prasát. Tak mám brvý prostředníky. A prostředníky, já mám asi vzálený. Tak to už se budeme muset dopracovat, no, vzhledem k tomu, jak to vlastně člověk začíná od nuly. Bez peněz, bez techniky, tak to bude chvilku trvat. Já nevím, že jsou dneska upovědaný. Tak, tohle necháme tady, ale bohužel do obchodu musím doběhnout pěšku. Si to dělám potom, teď hurá do obchodu. Protože jsem řekl, že tady nebudem portovat, tak musím pěšky. Lalalala.
Můžu si ji poskočit. Já na to mám. Si skočím, tak si poskočím. S knotkou, no ale už je obchod. Našeho Zetora, zase ten plot, tam mě překáží. Našeho Zetora. Koupíme to rozmetadlo, zajedeme pro vápno a asi uděláme možná to malinký spodní pole. No, uvidíme. Tak se koukneme tady do obchodu. Čup. Tady máme rozmetadla. Jo, umí i vápno. 87 tisíc, jo, no to je hezký. Až uděláme to. No, tak jo, no. A myslím si, že hnojení asi necháme, ta hnojení vápnění asi necháme až po výplatě. Až dokončíme tu misi. Teď si zajedeme pro naši 12.3, necháme si tu 12.3 zatím. A pojedeme asi vydělávat. Protože jsem myslel, že ten rozhazovač bude asi levnější. No, bohužel. Necháme si to zatím takhle připravený. Tak, necháme si u obchodu. Mají 12. Na týpa přivezeme to vápno, ale myslím, že 3 palety bude málo. Hodně málo. Dobrý, no. Se proběhneme zpátky k naší sekačce. A vápno si necháme. Na příští díl vápno hnůj uděláme obojí. Tak si myslím, že v příštím díle asi zvládneme. Já pak za kamerou dokončím tady tu misi, tu zakázku a bude.
Jako další investici bych chtěl koupit nejspíš plouku. A šetřit koupit. Abych mohl taky dělat svoji siláž, ale nejspíš zatím budu dělat v jámě. Kterou tam taky budu muset někam umístit. Tam budu muset také někam umístit. A silo. To se měli kam pak dávat. Já samozřejmě zakázky budeme dělat dál, protože ty nás živějí v tuto chvíli. Bez zakázek bychom neměli ani korunu. A než si vypěstujeme něco svýho, no jej, půjde doma. To bude doba, než si něco vypěstujeme. I na ten vepřín bych chtěl koupit prostě nějakej už s větší jakoby možností je víc prasat, aby jsme mohli prasátka prodávat na maso. Už to možná, víš. Já nemám to nějak krmení. Ale hleda, že bych tam zasadil kukuřici. A zrno. Asi by to šlo, no. To ještě uvidím, ještě to promyslím. Se pěkně šetřit na louku, když mám být celáš a prodávat jí. Což je půjde asi nejjednodušší výdělek pro mě v tuto chvíli. A nebo prostě šetřit, koupit to nepřijít a mít prasátka. Což by taky nemuselo být marný. Ani nevím, jestli ten v této mapě jsou nějaký jakoby tam to vozím, továrna na biomasu, sýpka. Krejčí, restaurace, pekárna, farmářský trh, supermarket, pizzárka, nákup močůvky, obchodník se zvířaty, nákup mlvy, prodej zvířat. Nákup postřiků, drtič, sutě, prodej ovčí vlny. Zpracování hroznů, no jo, tu vinici bych tam chtěl taky, no, ale no, by byla krásná třeba tady, na té devítce. Když to člověk veme, 7 milionů. A cože? Tohle je větší je 2 miliony, tohle je menší je 3 miliony, cože? 6. 9, 7, 3 mega, tak si koupil les, 13,
5. No. Těžko říct ještě. No jedivěk z té louky za ty 2 miliony a potom udělat pole. Se pak spíš koupit ta louka než to někdy. Prozatím. Tímto pohledem se s váma asi pomalu loučím, protože pak tady tu zakázku budu dělávat za kamerou a další díle si ukážeme další věci, tak na viděnou a doufám, že se a mi přijdete zase podívat, pokud nebudu sekat tak, jak sekám. Čustě.